INAS je pro sportovce s mentálním postižením. Mentální postižení to jsou osoby, které nepřesahují svým IQ, což je ale jenom jediný aspekt výše toho IQ, nesmí přesáhnout hodnotu 74. Samozřejmě, že rozsah toho postižení je u každého jiný a aby se takový sportovec na akci INAS dostal, tak musí být v INASu registrován a této registraci předchází velice složité a opakované testování, tak, aby se splnily podmínky. Na první pohled u některých lidí to vůbec nejde poznat, samozřejmě. Je to o tom, že to jsou sportovci, kteří musí mít IQ menší než 74 a tím je to limitovaný, ale samozřejmě někteří jsou sociálním IQčkem dost vysoce na tom, takže to nejde poznat. Jo, na některých třeba v současné chvíli, když vzpomenu na tohle mistrovství světa, tak si myslím, že hodně to šlo poznat na asijských reprezentantech. Tam u těch většiny sportovců šlo vidět, že opravdu to mentální postižení tam je. Já jsem člověk, který se 20 let pohybuje v této branži, tak samozřejmě už na to koukám trošku jinak a poznávám to, tam to šlo vidět, ale máte pravdu, u některých sportovců to vidět nejde, ale pak kdybyste si porovnala tabulky zdraví, tyhle, tak je to velký rozdíl. Se sportovci samozřejmě přijeli i jejich doprovody. A protože osoby s mentálním postižením, mnohdy, je to podle hloubky jejich postižení, mnohdy nedokážou správně vyhodnotit i nám běžné normální situace, tak samozřejmě potřebují mít ten servis okolo trochu větší než sportovci populace běžné. Jezdí s nimi trenéři, jezdí s nimi doprovody, jezdí s nimi zdravotnický personál a jezdí s nimi fyzioterapeuti, tak jak je potřeba, tak jak si to každý stát vyhodnotí. My u nás máme v našich směrnicích, že když sportovci vycestovávají, tak vždycky musí být v doprovodu 2 osoby, byť by jel třeba jenom jeden sportovec. Je to z bezpečnostního hlediska velice nutné, protože kdyby, nedej bože, se trenérovi něco stalo, tak ten sportovec se nedokáže zorientovat a nedostal by se zpátky do republiky. About 22 years. I started when I was 8 years. Yeah, I'm very tired now. I'm 30 years old, so I like to do sports. It's my life. Without sport, I can live. No, without these championships, I won 141 international medals. Now here in 41. Now here I win 5, so it's 146 medals. There are differences. Yes, there are differences, but there are a lot of commonalities. When I'm working with coaches, I say to them, first of all, treat people with a disability as athletes. They are athletes first and the disability is second. Your coaching is exactly the same as you would coach a non-disabled athlete. Then you just have some considerations you need to think about when you're coaching athletes with a disability. And with intellectual disability, it's a lot to do with the pace in which you coach and memory and retention and things like this. You know, sometimes they will forget what you've been doing more quickly. So just be aware there are times when your coaching is slightly different, but in essence, they are the same as every other athlete and they need to be treated as such. But sport is different. They come to sport, they come here, and they're making friends with people from around the world, and they will go back with stories to tell their colleagues can't even compare with.
It's a fantastic experience and it's great for their own lifestyle. Věnuju se 4 roky sportu. Vlastně pro mě sport znamená vlastně nejlepší úspěch, abych měla. Určitě. A vlastně nejlíp dosáhnout něčeho. Nejhorší při trénování asi jsou ty dlouhé tratě třeba někdy, když trénujeme, nebo nějaký ty odrazy a tak. Jinak je to všechno jako pohoda. Já si osobně myslím, že Verču to baví, akorát má trošičku problém ten, že když se jí úplně nevede, tak samozřejmě má tendence trošičku to šidit. Ale zase na druhou stranu se dokáže neuvěřitelně zapálit a šprajcnout a jít teda až za hranu svých možností, což předvedla včera na 800 metrů, kdy teda v životě nešla po 3 minuty a udělala si skvělý osobák a sice to nestačilo, ale nevadí, bylo to úžasné a byli jsme všichni hrozně rádi za to. Ty city jsou tam na mnohem vyšší úrovni. Když vyhrávají, tak to je velká euforie a když prohrávají, tak je ta negativní stránka. Někteří se dokážou u toho strašně vztekat, někteří to projevují pláčem a je jim to strašně líto, někteří se v tom okamžiku dopracovávají s tím, že končím a nic už dělat nebudu a tak dále. It's difficult sometimes to go in training because your hair don't have in the training. But now, with my bronze medal in the Paralympic Games last year, my life, I have sponsors now, I training well, it's basically is this. Těch sportovců pochází z rodin s nízkou sociokulturní úrovní. Ty děti se dostanou, byť by soutěžili na úrovni České republiky, tak se dostanou do míst, kam se nikdy nepodívali. Rozšiřují si obzor, učí se víc samostatnosti, učí se tomu, že musí pracovat v nějakém kolektivu, že musí táhnout za jeden provaz a prostě přebírají hodnoty od toho trenéra, který je mu určitě vzorem. Ty lidi díky svému handicapu nemají na to se dostat, nebo nejsou schopni pobrat, hlavně technicky pobrat určitý fáze tréninku, stylu běhání, stylu skákání a tak dále a tak dále. Pro ně je to psychicky velice náročná záležitost a určité věci jdou mimo ně. Další z takový hodně specifický, oni díky svému handicapu mentálnímu někdy se chovají nevyzpytatelně, takže samozřejmě vrcholový zdravý sportovec, jestli to takhle můžu nazvat, i když si myslím, že tohle jsou taky normální zdraví lidi, tak vrcholový zdravý sportovec má na to si morálně, mentálně uvědomit a najít sobě tu obrovskou sílu, aby to ukočíroval. Když to u těchto lidí většinou se dostanou na určitou hranici a když se kousnou, tak už s nima člověk nehne. No. Já jsem ráda, že tuhle práci můžu dělat. Já jsem totiž matkou syna se sluchovým postižením a než jsem přišla do sportu handicapovaných, tak mě vždycky vadilo, že osoby s jakýmkoliv postižením mají v možnostech, vůbec v životě, ve všech možnostech, daleko horší podmínky, horší přístup, horší financování. A tak jsem se rozhodla, že budu dělat pro sport, že budu mít srdce na dlani a že dokud budu moct, tak pro ně udělám co nejvíc toho mohu. The future can only improve. We're getting better and better all the time. Our athletes' performances are improving. The general understanding of the public is improving. So things are going to get better. And of course we're getting more athletes. We have new countries. We had a new country joining us for this Games from Africa, from Cape Verde. And so, the more we spread the message, the more countries come on board, the more athletes have this opportunity. And that's got to be good.